víte, že organicky rozložitelný odpad tvoří asi polovinu obsahu košů se směsným odpadem? Ten ale vůbec nemusí přijít na skládku, je lepší ho využít nějak chytře. Dobrý den, já jsem Soňa. Já jsem Marie. Dobrý den, já jsem Marek. Vítejte v komunitní zahradě Podbaba. Jsem ráda, že jste dorazili. Snažíme se ukazovat lidem, že pěstování a kompostování není pouze výsadou venkova, ale patří také do města a není to žádný humus. Kde se to splachuje? To rychleže. No my se teda musíme přiznat, že my doma veškerý organicky rozložitelný odpad hážeme do směsi. Bohužel je to pravda, ale na druhou stranu na terase si pěstujeme nějaký bylinky a taky trochu zeleniny, tak snad. Tak to je skvělé, já vám můžu ukázat, jak se dá kompost použít a jak si můžete vyrobit vyvýšený záhon. Skvělý? Tak máš práci na léto. A nebo s mýma schopnostma na 15 let, ale to zvládneme, pojďte. Kompost jako výsledný produkt, který vzniká při kompostování, je opravdu vysoce kvalitní přírodní organické hnojivo, kterým můžeme vracet živiny do půdy a současně tak získávat zdravější a kvalitnější plodiny rostliny. Na tak pětlým kompostu, na tom nám uzrajou i bačkoj. No. No, dobrý. Dobrý. Super, super. Kompost má takovou super schopnost a to je vázat vodu v půdě, což je velmi důležité i v kontextu klimatické změny. Kompost lze využít určitě i ve městě. Ideální je, když se využije v místě vzniku. Můžete ji použít na hnojení pokojovek nebo bylinek na balkóně či terase. Současně se používá na hnojení městské zeleně, městských parků. Jo, to je dobrý, už to je krása. Tak. A dneska se dá kompostovat také v bytě, dají se využívat žížaly. Já jsem ze všech žížal, ta nejtlustší žížala. V městských podmínkách dnes může pěstovat opravdu každý. Pokud zrovna nemáte balkon nebo terasu, tak si můžete vyhledat ve svém okolí nějakou komunitní zahradu, ke které se můžete připojit a osázet si tam záhon. Tak jo? Máme. Tak jo. Hotový. Asi jo. Yeah.